Hezký den, dámy a pánové, dnes je středa 13. února, mikrofon vás za společnost X-Ray Broker, zdraví Jaroslav Brichta. Mám za sebou velmi solidní seanci, včera nám akciové indexy v Evropě a hlavně ve Spojených státech dokázaly růst, dostali se do zelených čísel, s tím, že ty zisky nebyly vůbec malé, vidíme, že v případě S&P 500 jsme rostli o 1,3%, Dow Jones 1,4%, Nasdaq 1,4%, takže to určitě stálo za pozornost. Solidní zisky si připisovali také indexy v Evropě s tím, že DAX na tom společně s milánskou burzou byl nejlépe. K tomu růstu pomáhá, řekněme, optimismus, který pramení hlavně ze Spojených států. Včera jsme se zase nějakým způsobem věnovali hlavně těm vztahům mezi Spojenými státy a Čínou, s tím, že v Číně, vlastně respektive v Pekingu, přistála americká delegace, která nyní bude vyjednávat o těch obchodních podmínkách. A americký prezident Trump se včera vyjádřil právě na adresu Číny, že pokud by ty delegace dokázaly se nějakým způsobem více přiblížit a najít nějakou společnou řeč, tak není vůbec vzdálen tomu, že by případně mohl Číně prodloužit ten deadline až za ten 1. březen, na který byl ten deadline stanovený. Zatím platí to, že pokud se do 1. března nedohodnou, tak Amerika zavádí nová cla. Teď to vypadá, že pokud ta dohoda nebude, ale bude aspoň nějaký způsob už blízko, tak ta nová cla nebudou a deadline bude prodloužen. Takže to trhům trošku pomohlo s tím, že dobré zprávy přicházely také přímo z té americké politické scény, kde to vypadá, že se tamní zákonodárci dohodli v principu na tom, jakým způsobem by mělo probíhat vlastně financování směrem té mexické hranici, kde Trump původně chtěl postavit zeď, ale teď to vypadá, že tam zeď nebude, ale bude tam jenom posílena nějaká bezpečnost, což zatím tedy Trump ještě neschválil a řekl, že to podpoří, ale řekl, že ten návrh zváží, takže nějaká šance, že ta další eskalace té vládní uzavírky ve Spojených státech nebude, tak to samozřejmě taky důležitá věc, která momentálně tu náladu na finančních trzích zlepšuje. Takže v tomhletom směru víceméně dobré zprávy ze Spojených států. Jinak to makro, které včera bylo zveřejňováno, no v podstatě včera žádné důležité makro zveřejněno nebylo, takže ten dopad na trhy byl poměrně malý, to, co se toho klasického makrokalendáře týká. S jednou výjimkou, která už se ale týká dnešního rána, a to je zasedání Novozelandské centrální banky, která rozhodovala o sazbách. Ty sazby samozřejmě ponechala bez změny na 1,75%, tam se nic jiného ani nečekalo, ale v tom doprovodném komentáři dokázala docela výrazně pomoci novozelandskému dolaru, hlavně ten komentář vlastně guvernéra, který řekl, že šance na snižování sazeb se nijak nezměnily oproti tomu minulému zasedání. Trh měl za to, že se změnili, že ta šance na snižování se vzrostly, ale centrální banka zatím tvrdí opak, takže to sentimentu na Novozelandu docela pomohlo. Když se podíváme na tu pravděpodobnost snížení sazeb na Novém Zelandu, tak ta je momentálně na 29%, že to katnou do srpna a včera ta pravděpodobnost byla na 41%, takže vidíte docela značný posun a to odpovídá také té reakci na novozelandském dolaru. Jinak ten pokles averze k riziku včerejší pomáhal těm rizikovějším měnám. Konečně se zastavil ten výprodej na euro, které dokázal získat trošičku pevnější půdu pod nohama. Řekl bych, že euro hodně pomáhá i tato skutečnost a to je ten support, na který jsme se vlastně dostali začátkem tohoto týdne. A samozřejmě, že ta síla evropské měny v uvozovkách, síla, pomáhá i ostatním měnám, respektive, že to oslabení dolaru bylo vidět na těch ostatních měnových párech, takže libra, podobná situace, Japonec, tady to zase tak vidět nebylo, ale japonská měna je přece jenom trošku výjimkou, protože ten nepomáhá ten pokles averze k riziku. Kanaďan silnější na páru s americkým dolarem, Australan silnější, Novozelanděn také silnější. Takže částečná korekce těch dřívejších zisků na dolaru. Zlato se relativně drží aktuálně 1313 dolarů za unci, stříbro rovněž, takže tady ten slabší dolar zatím se výrazně neprojevil, ale samozřejmě slabší dolar by měl spíše drahým kovům spíše pomáhat.
No a dopad aktuálně 63 dolarů, tam ten boční trend pokračuje. Takže tolik té včerejší sánci, co se dneška týká, tak to máme docela už bohaté, ten ekonomický kalendář, protože nás v 10.30 čekají velmi zajímavé výsledky z Británie v podobě tempa růstu CPI a v 14.30 nás čekají další velmi zajímavé výsledky v podobě tempa růstu CPI, ale ze Spojených států. Takže britská inflace, americká inflace, samozřejmě fundament, které můžou mít docela hezký dopad na kurz amerického dolaru, pokud tam bude nějaká výraznější odchylka. Takže na to pozor, v 16.30 tam máme ještě americké zásoby ropy, ale nás bude zajímat hlavně to, jak dopadne CPI. Jinak pokračují ta jednání v Číně, nebo respektive ještě nezačala, měla by začít, ale Čína zůstává tím hlavním tématem. A to je víceméně všechno, když nad tím tak přemýšlím. Výsledková sezona už nám tak nějak pozvolna končí, takže ta už velkou roli nehraje. Ještě se pojďme podívat na to, co se nám děje na futures. Tam to vypadá docela příznivě. Amerika dnes 3-4% a Evropa, teda 3-4% samozřejmě. Evropa je na tom podobně, takže vypadá to, že ten pozitivní sentiment ze včerejška se trošičku přináší také do té dnešní sánce, že by ten optimismus mohl vydržet. Takže tolik pro dnešek ode mě vše, dámy a pánové. Děkuji za pozornost, sledujte nás na Twitteru a na našich webovkách a já se budu opět zítra těšit na slyšenou.